to není sport, to je jako, to je lifestyle. To je něco jak porno, víš? To je prostě úplně fajnovka. Ty vidíš ty videa a říkáš si, ty jo, to je masakr, ty vole. A teď, když to jedeš, tak to je hustý, no. Když jako stojím na startu, tak dechám, koncentruju se, představuji si hlavně tu jízdu, abych byl ready tam prostě poslat. Dostalo mě to, bylo to takový víc free, ty lyže byly takový furt jako spjatý. Všichni hulili, že jo, pohodička, že jo, no stres, tak jsem si říkal, tyhle, to je něco pro mě. To bylo jako takový únik, jako že si můžu dělat chvilku jako co chci, no. Že tam jsem se jako prostě otevřel takový, jaký jsem. Bylo to takový hrozně jako free. Jo? A co se mi hrozně líbilo. Po Jánkách jsme si stavili různé skočky mezi lidma, aby jsme tak jako vypadali, že jo. Pak kluci ještě tam dotáhli, našli někde na netu starou bednu C-čkovou. Tak to bylo hustý, tak jí dali borci dokupy. Postříkali jsme, napsali jsme tam sudecká crew, vypadalo to fakt cool. To jako si tak nedokážu, že jsme jak přijeli do Pece a teď o tom tam neviděl nikdo nic a my jsme šli s nějakýma rybama, že jo. To bylo prostě naše království v hlubokém sněhu. No a nebo jsme jezdili tady Obří důl a tam okolo Sněžky. Chodili jsme tam jezdit třeba na jaře, jenom prostě v trenkách. To bylo nádhera. To. Každý chtěl mít na sobě různý svítivé věci a to tady ještě nebylo v té době. Tady v místním vkusu nám ušly kombinézy s různýma spirálama. Jo, jako hezký to bylo. Úplně první prkno, což bylo teda už podle nějakých nákresů, co kolovali mezi těma skejťákama. Bylo lepený asi z 9 mahagonových dých. To bylo všechno výroba, samovýroba. Všechno prostě na koleně. Ale úplně ty první prkna, co měli ABS folii, tak nám to tady jeden místní zdobil podobiznama buď to našich dívek, anebo prostě co ho napadlo. Každý prkno bylo umělecký dílo. Jak se vyrábělo všechno doma, tak i vázání se vyrábělo a ze starých lyžáků se použily přasky, které se na to taky nanejtovaly a do toho se vlezlo v nějakých skibotech a takhle to začínalo. V té době by nikdo nevěřil, že něco takového se bude někde jezdit a že se to stane olympijský sport, to už vůbec ne. Ten profesionální snowboarding je jako dřina, odříkání, spousta let práce a je to strašně složitý se dostat na ten vrchol, nebo aspoň jako na zlomek toho vrcholu. Já jsem začal jezdit zhruba v 9 letech, když jsem dostal snowboard od Ježíška pod strmeček. Mě to táhlo do snowparku a nikdy mě nedošlo, že je to vlastně jako olympijská disciplína. Je to hrozně versatilní. Je to strašně mnohostranný a dá se tam dělat jako spoustu věcí. A jako je zajímavé, že jako potom i ty komunity jsou jako jinačí, takže je to docela rozdíl od takový ty kórový komunity a potom opravdu jako ty elitní, ty závodní, do kterých jsem se teď jako dostal. Je to jinačí. Nejsilnější zážitek z profesionálního snowboardingu je určitě Gruzie, kdy se mi povedlo být 5. na mistrovství světa. Já jsem do Gruzie jel jako náhradník. Ne všem se to povedlo, já měl štěstí, že zrovna mě se to povedlo a stačilo to. Ten titul, který mi bude ještě minimálně rok držet, jsem na něj hodně hrdý. K tomu coachingu jsem se dostal fakt poměrně brzo, že fakt od nějakých 15, 16, když jsem tak nějak si uvědomil, že ten snowboarding asi nechci jako dělat full time, tak ani jiná cesta nebyla. Proč bych to nepředal jako sakryš dál, když vím, že můžu ušetřit jako nějaký zlomeniny a nějaký jako
zbytečný negativní pocity z toho snowboardingu a že to jde dělat jako jednodušej, postupně, ne jako po hlavě a ten člověk vlastně si to fakt jako užije a bude chtít jezdit na ty hory. Všude byly jako skupinky, kdy jsme se potkávali takhle na těch závodech. Ale co bylo jako nejvíc, tak bylo fakt jako každý víkend, jak začínala jako jaro, tak fakt každá tahle skupinka se nahecovala a sebrala nějakou vlečku, dojela k zimáku, kde se jako domluvili, ať dávají bokem sníh. Naložili tu vlečku a udělal se nějaký kontest jako ve městě a bylo to furt všude, bylo to strašně moc a bylo to úplně super, jakože fakt jsme to všichni sdíleli a bylo úplně jedno, jestli jsi z jedné strany republiky nebo z druhé. A to je úplně nejvíc, jako ten snowboarding tady v tom, že to sdílíš. Nebylo to jako něco, to musím dělat, protože to je cool, ale protože tě to fakt začne bavit. A je to jako úplně nekonečno triku, který můžeš jako různě si vymýšlet a to je ten freestyle. Tam je najednou vidíš jako tu svobodu, že v té atletice musíš doběhnout nějaký čas, folklor, musíš si držet tempo, tyhle věci. A ten freestyle byl fakt jako taková svoboda a je úplně jedno, jestli jezdíš jako velký závody nebo jenom si jezdíš jako z doma za barákem. Když jsou začátky zimy, že jo, tak když jako fakt napadne takový ten první sníh, tak si prostě vezmu prkno do ruky, boty a vždycky si to vyjdu nahoru, kdy ještě vlastně nejezdí lanovka, nic, že jo, je tam prostě úplně nic, ale prostě sníh, ty vole, hotov son. Takže vždycky dole si dám špička, vyjdu si to nahoru, to mi chviličku zabere, že jo, vyflusaný vyjdu nahoru, tam si dám cigárko, pohodičku, džontíčka a dám si krásný sez dolů. To mám takový jako rituál každý rok, co si dávám. Jsem tam jenom já, to prkno a nic jinýho, že jo. A je to takový free, no. Je to únik takový prostě z reality a prostě mi to pomáhá, no. Dalo mi to jako hodně svobody v životě. Svýho vlastního projevu a všeho. A vzalo mi to hodně zdraví, no. Hodně zdraví. Takže je lepší určitě jako začít jako s někým jako zkušeným a naučit se sám, no. Já jsem prostě stará škola, no. Prostě natvrdo všechno. Takže to pak prostě nedopadalo dobře, no. Pro mě je snowboarding něco, co dělám celý život, co mě naplňuje, co mě baví a je pro mě něčím, co mi dává v životě smysl. Bez toho nevím, co bych dělal. Jako ten snowboarding, to je ta komplexní věc, že bych asi doporučil fakt jenom jako zkusit si to, jakkoliv si to zkusit. A najednou zjistíte, že jako se vám úplně otevřou dveře, protože na každém tom kopci najdete nějakého kámoše. Nejlíp, když se dostane k tomu freestylu, tak tam je to už úplně jako jasný. Úplně po malých kroužkách stačí a fakt jako 100% to každého bude bavit. To je radost, snowboarding je radost.